V sobotu 28. ledna 2017 se konal již 23. ročník akce nazvané Bílou stopou kolem hranic. Pořadatelé setkání nepojali jako závod, ale spíše jako turistický výlet. Na skvěle připravenou trať novým skútrem se postupně od 10. hodiny v mrazivém, ale slunečném počasí vydávali lyžaři všech věkových kategorií. Tým kolem pana Jiřího Pulkrta vyznačil přes 12 kilometrů dlouhý okruh. Závodníci se hlásili v restauraci v Sokolovně a zde je také čekalo občerstvení při návratu. Milovníci lyžování na běžkách si opravdu přišli na své a mezi účastníky se objevili starosta hranic Miroslav Picka či ašský místostarosta Pavel Klepáček. Sportovní akce, kterou organizuje skupina nadšenců od roku 1995, bývá často závislá na klimatických podmínkách. Ty letošní byly excelentní. Všichni věří, že tradice Bílé stopy bude v Hranicích žít dál. Akci podpořilo město Hranice.